Ahoj všichni, já jsem chtěla ten blog začít točit trošku jinak, ale to vůbec nevadí. A musíme udělat dřevo, takže jdeme dělat dřevo. Potom musíme zabalit dárky. A potom jdeme do kina. Jdeme na Spider-Mana, takže se těším. A pozvali mě i spolužačky a já jako hodná segra jsem řekla, že ne. A že jdu s Ilčou, protože jsem jí to slíbila, takže super. Tady máme stromeček, já ho ukážu a tam máme takový zdobu hezkou, takže to se vám jenom chtěla říct rychle. Takže máme to zase bude plikat, ale máme to hotovo. Já jsem si sama chtěla otevřít adventní kalendář. Protože na to máme od Ketry a já vám musím říct, že jsem nečekala, že to bude tak dobrý, tady budete vidět, co tam všechno je, ale mamka kvůli tomu schánila to dlouho až do Německa a tak, takže kdo má lepší mámu? Nikdo. Ale já jsem vám to celá chtěla otevřít a jako můžu říct, že mě to jako překvapilo. A dneska mám ukážu, jak to vypadá. Ale to je takový jako DIY a mamka to dělala teda sama. Takže vždycky vybalila tu věc, co tam byla a dala to do takový taštiček a dala to číslo. Dneska je 21, takže tady hned vám to ukážu. Už mi třeba jenom tu. Kontrolovací ta paletka. Tak to až zkusím. Nikdy, tak vám dám vidět, jaký to je. Jeden jsme tam třeba měli laky, měli jsme tam tohle skvělá věc. Je to takové červené. Čekejte. No, to nevím moc, ale je to takové. A je to moc hezký, je to takový jakoby balzám a barevný. Mě hrozný vedro, úplně extrém. A jdeme balit dárky. Takže musím se nanosit všechny dárky. Ono je v podstatě jedno, že už je uvidíte, protože tenhle vlog měl být na 24. prosince. Pokud to budu stříhat, pokud to stíhnu se stříhat pročku. Chci jít podzavit do videa? Koukuj to na ní, jako rozkošnou. Sice nechodí, ale rozkošný. Vy jste jdem pustit vánoční film a u toho jdem balet. A ten stromeček je hezký, to jsem udělala celé já. You are so crazy, boy. You are so crazy. Máme tady hnusný balící papíry. Protože naše máma prostě to není tak ošklivý, ale furt není úplně hezký. To je tady odporný. Dnes jsme to poplesli komu, jo? Takže už jsme to udělali všechno, je tady bordel zase klasik a příští rok vzkaz pro mámu. I don't know what you want to say. Kup lepší papíry, vypadá to, jako letos jsme to zabalili podle mě ošklivě, promiň. No, je to, ne, jako ty papíry to kazí. No, nějaký jsou hezký a nějaký jsou, že jsme chce blejt. Tenhle ten vlog vydám na Vánoce, takže pokud chcete tip, tak sváteční rande, už to vidím po druhý, je to takový jako oddechový vtipný na Netflixu. A ty uklid a tohle je náš stromeček letos, tady vypadá trošku chudě, jo? Tak počkejte, tam to Ilona. Cože? Ne, jsi pozadí hezky. Ježiš. A takhle vypadá stromeček. Jinak, máme tak asi hodinu na hodinu. Máme hodinu přesně na to se najíst a vypadnout z baráku. A se samozřejmě byl vždycky jak ta detektivka. Proč? Že bych řešila vraždy u pana. No, tak co tu máme? Další případ. Vypadáš jak ta z Lucifera. Chloe? Jo. No, já jsem si vždycky představovala, že jsem prostě Chloe, da. Kdo neměl Lucifera, nevím. Jo. Už to dokoukala? Ne, jsem pořád tam, kde jsem zůstala. No jo. A já vám chci ukázat to, jaký jsme, nebo spíš jaký Ilča udělala. Tady není ta prodlužovačka. Ale já vám to ukážu večer, jak to svítí. Ilča udělala moc hezký to za poschodí. Ilča mi udělala avokádový toasty s vajíčkem, to vypadá ošklivě, protože to vajíčko jsem si dělala já, ale jako by dělala to Ilča. A teď se najíme, za půl hodiny jedeme. Já zatím vůbec nemám vaši náladu a dneska je 21. A už mít asi nebudu, ale já už mám tak jako 5 let, takže... Ahoj všichni, já už se chvátám a vůbec nemám čas,
něco říkat, ale stejně musím, protože včera jsem se vám už neozvala, já vám úplně extrémně hrozně. Včera už jsem se vám potom k ní neozvala, protože prostě já jsem ani netočila vlastně skoro nic. Nebo protože ten vlog začala včera, ale to nevadí. A mám teď jako tak hodinu na to se oblíct, nabalovat se a zabalit kačce dárek. Protože já jsem nechom uklízala celou dobu, že jsem se jako ráno jsem se tak jako v pohodě koukala na seriály a pak jako prostě nestíhám. Takže jsem ještě měla nádobí, všechno jsem tam zametala dole, protože jsem tady doma sama, tak jsem si řekla, že pomůžu a teď stíhám. Včera jsem si koupila tady vlastně balící papír, protože prostě jsem neměla balící papír, koupila jsem ho v Tigeru za 50 korun. 50 korun za balící papír. Jako ona jeho tam celkem, no celkem dost, prostě jeho tam dost, ale stejně. Já zase chtěla koupit moje třeba v Albertu nebo tak, ale oni tam prostě měli takový hnusný. Jinak já si dávám tu on glass desku a musím ještě nějak utřít, protože já jsem tady měla vystavenou. Nevím, jestli takhle je dobrý ten umyl, ale prostě teď s tím nic neudělám, protože mám fakt hodinu. Ale ten, já jsem vám to říkala, byla jsme na Spider-Manovi. To bylo tak sakra skvělý. Říkám vám, že jsem neviděla letos možná lepší film. Nekecám. Vidíte, já jsem se nechala, to, co mi tam poslali, tady ty hezké věci, a to tam dám. Genius! Aha. Hip, boy! Mě se prostě nevyjde, jak to tam oni balili. Oh my god! Tak já to nebudu balit do toho, prostě to tam... Tuhle pa... Co se to děje? Halo? Je to jenom tuhle tu parádní lepenku, kterou jsem se kupovala, když byl třeba 12. Měla jsem s ní fakt radost. Jakoby, abyste se nedivili, proč vycházelo teď tolik videí. Jako za to týden asi 3 nebo 4, nebo totiž 14, já ani nevím. Tak já jsem jako měla přetočený videa, protože jsou už i z listopadu a tak, co jsem vydala. Ale jak si to se mi nelíbí. Ale mě nešel stříhací program, nebo prostě mi to nešlo předat z toho mobilu do toho notebooku. Takže mi pak mamka vlastně řekla, že vlastně proč nestříhám na telefonu. Protože já jsem to dřív stříhala na telefonu všechny videa, takže se mi to až došlo po měsíci a půl. Takže proto vám teď vydávám ty vlogmas, že byste se nedivili, proč je jich tolik a celý prosinec nebylo nic. Jinak, my máme už volno od pondělka, teda v pondělí jsme ještě byli ve škole a to byl poslední den. A moje si došla třeba ještě dneska ve středu, jo. Takže to jí moc nezávidím, takže já teď jedu vlastně za kačí téma taky do středy a musím se dát fakt záležet, protože tohle musí být opravdu hezký dárek. Už jsem se teda upravila, chtěla jsem si zase pozor, nevím, a tady jsem zaplatila, zabalila kačce ten dárek. Jako to šluté se tomu až tak nehodí, ale to nevadí. A jedeme jakoby za chvilku autobusa, že bych měla jít už. A tak, mám vybitý skoro mobil, takže doufám, že se mi to nebude vybíjet a při tom, co budu vám to točit. Jakoby ten autobus má 16 minut zpoždění. Já mám strach mluvit i tady, a to tady nikdo není. Ahoj! Ahoj! Takže už jsem skačí, tady mám já pro ní dárek a ona a pro mě. Já, chci říct story. Já pro tebe mám dárek, nebudu to říkat. Proto jsem řekni, co se ne, stalo. Nebudu to říkat. Já nemůžu říct důvod, ale bylo to vtipný, proč kačka pro mě měla zničený dárek. Chvilku. Já jsem ale brčela, to nebylo. Jo, ona mi úplně chudá posílala videa, že brčela, že pro ní nic nemá. No. Ale mám. Ale má. Nakonec asi, jinak by jsme tady nebyli spolu, já bych ho jaký jsem si nesešla. Vaše nejoblíbenější duo je zpět. A oni všichni, vy se bavíte ještě a my, jo? Jen tak zřídka. Když se vidíme jednou za měsíc, tak jo. To jsme se potkali na ulici. Jo, to jsme se potkali. Dáme se najíst. Vidíte. Tak už jsme tady, kačem. Už jsme tady. A chceš tam vidět? Jsem tam vidět. A už jsme se objednali. Sedíme u našeho stolu, tady sedíme vždycky. No ne, ona tady poprvé. Tak horké. Thank you.
právě. No, takže to jsem dostala, jde mi to znovu. Teď k svátku. Ty jsi nejlepší kámoška. Díky. Tohle je fakt dobrý, kupte si to, mandla v čokoládě. A teď ti dám ten dárek Vánoce. A poslouchej, jo? Já jsem z toho měla fakt nerozkousla, prostě bez toho zkousla. No. A my jsme to jakoby spravili, že to takový, že to můžeš mít na pohledání třeba jenom na doma asi, protože to je, prostě je to třeba jenom aspoň, no, to je to. Jenom nekoukej se, jenom všechny a vytáhni jedno. Jedno? Ty to? Tak to je ono. No. A nebo je to vypravý, jo? Mně se to zašlo, to jsem přála. No, ale jsem na něj koukala, že jo, HM-ku a Kačí. A Kačí to věděla a ona mi ho koukala. Rozkošná. A ještě je tam něco. Aha, mě to přišlo hrozně rozkošný. Jsi radila? To je pro tebe. No podívej se, ty nám je stejné. Já jsem ho chtěla, ale... No já bych. Ty to nedám na hlavu, ne? Já se nerozkošná. A mně se toto jako vypadá, že jsi říká, že to není ani špatný. To mu zlatý můj. Ty jsi zkoušela? Ale dáš. Neboj. A ty se neroztahuje. Roztahuje. Ty vole, já jsem vypadla na to. A jdem jak je rozhodně. Čemu to je takhle náhodno udělaný. Počkej, já už nevím asi. Dobrý. Pro my s Kačí máme Kačí, ukáž. My jsme si vyzbíráme stejný. A ty lidi, kteří jsou v tom vysáčí kamenech, my tomu vůbec nerozumíme. A ty, když najdeme nějaký stánek nebo něco s tímhle, tak si to koupíme. Líbí se ti ta barva? Ano, líbí. To bude nosit. Myslím, že to bude nosit. Já to nevím, jak poneseš, no. Co to bude? To asi, no. Jo. Promiň. Já to fakt nechci roztrhnout tam. Jo, to se necháš ten papír. Ona ho fakt roztrhnout. Já se fakt bojím, co to bude, já fakt nevím, co mám čekat. Ne. Lidičky, epic. Ani to nespadne. Zase si potkneme. Kámo, jsme vůbec neměli společnou fotku, reálně. No, ale tady jak je ten čas, tak to je přesně na Instagramu, tady to není, ale na YouTube to je přesně, když on mluví. Ne. Já jsem tady pak přesně. Geniál. Já myslím, že to jenom tak dalo prostě. Já jsem tady nemocnit a nekýkat se do batohu. A vypadá to... Kámo, jako kdybys mohla jít třeba, nevím. Tak to nepůjde. Já to vezmu do ruky prostě. Ne, nech to takhle, když to tam je. Kámo, to jedeš, že budeš vypadat jak debil. Ježíš, to nikdo si nevšimne. Tohle spíš odlep. Můžu jako třeba vyprávět. Jo, já tě poslouchám. Takže, ty jsem přijela domů a Ilča, koukejte, co prostě zase dělá. Pokaždý, když prostě chci si dát chill, tak tady ta paní tady takhle leží v mý posteli. S těma ponožkama. Líbí. Ukaž. Show them. Co to je? To je nějaký skřítek, ne? A to má být sněhulák, ne? Oh, to má balbu. Neskutečně. Já jsem zase detektivka, ale teď jsem šla domů a to tričko si zkouším. Miluji volné věci. Ale to, že tu kačku musela zašívat, nebo kačky mamka, tak... A ona mi říká zase, ona vždycky přijde a myslí si, že mě zajímá, co si jí dělo celý den. Ale ne. Nezajímá. Ale já jí to řeknu, už mi to nezajímá. You're done! No, a myslíte, že jí to něco řekne? Nope, ona prostě tady bude furt. Je hezky, Ilona, mě to nezajímá. A ona. No a potom... A já, ale Ilona! A ona. Kámo, ty chodíš do mýho pokoje ve dvě ráno a říkáš mi, ní, se stalo to na tom,
Ne, víte co, já vždycky chodím do jeho pokoje, okay. Jenom já vždycky ona se tam pouští nějaký písničky a já slyším, že třeba jsou dobrý a já vajpuju. A tam přijdu a já. Ne, přijdeš ve dvě ráno v andělském obleku a říkám nějaký sračky. Hej, já mám si tam video, jak jsem byla v andělském obleku, co jsem tam dělal a ona tam povala s nějakým kámošem a já tam. Nej to kámoš. Juuu. Na něco. A mě to nezajímá. Pokud jste neviděli to video z minula, což bylo z tvojí Prahy, asi ty včerejška, myslím, video. Tak se na to prosím podívejte, protože to je hrozně vtipný, protože tam jsem to čas s mými kamarádkama. Prostě bylo to celkem vtipný to stříhat. Hodně jsem se u toho nasmála, takže to prosím se na to podívejte. Pojď se rozloučit. Začnu chodit do fitka. Fakt, ne? Ani crazy. Budu se být? Kámo, ty jsi pokydala moje triko? Jo. Já jsem prdě. Protože já vždycky učím to, že jí přeperu, nevím, co je na tom učení, ale my taky děláme. A vždycky, ale vždycky. Já už to umím. Ne, děláš to všechno takhle. Tak jo, můžem? Ne, ty to máš za nakloněný, já se podvádíš. Tři, dva, na teď. O, počkej, počkej, ten prostě hrozně bolí. Já jsem se nestala, nechci si to říkat. Ujďte z toho nějaký edit, jakože jsem no, super hodina. Jako nějaký Avenger. Já se to nakloní, ty se takhle. Kamu, ty, dělej. Tři, dva, na teď. A musíš jako složit na zem, aby to vypadalo, že jsem tě zložila. Teď. No! Are you crazy? Ne, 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 ne. Takže teď já jsem miluji vás a veselý Vánoce, užijte si dnešní den, nebo jste se ho užili, doufám. A jestli jste nedostali to, co jste chtěli, tak jste byli zlobí. Dobrý, tak jo, ahoj!